Já mám na vetropaku nejraději určitě lidi. A samozřejmě tu jistotu, spolehlivost, no a rozmanitost práce. Je to společenství lidí. Když člověk přijde do práce, člověk se usměje, řekne dobrý den, jak se máte. Takže kontakt s lidma. Dobře ohodnocená, dobrý kolektiv hlavně, můžu říct, takže jsem spokojená. Na vetropaku mám nejraději práci s lidma. Tady, když člověk vidí, že ta práce, kterou dělá, má nějaký smysl. Pokud je dobrý kolektiv, tak je to úplně super. Na práci ve vetropaku mě nejvíc naplňuje vést lidi tak, aby vlastně firma byla spokojená a samozřejmě i ti lidé, aby měli dobrý pocit z jejich vykonané práce.